Pěkný den všem čtenářům a divákům serveru Smartmania.cz. Samsung včera společně s modelem Galaxy S5 představil také chytrý sportovní náramek Samsung Gear Fit, který právě vidíte v záběru. Na první pohled se jedná o opravdu povedené a dle mého názoru i designově zdařilé zařízení. Zajímavostí je v tomhletom případě displej, ten má uhlopříčku 1,84 palce, jedná se o Super AMOLED panel a jeho zvláštností je to, že je zakřivený, což právě vidíte i teďka na videu, a díky tomu zakřivení vám potom ten náramek, ten sportovní náramek, dobře kopíruje tvar zápěstí a lépe tedy sedí na ruce. Ten displej je tedy typu Super AMOLED, má celkem jemné rozlišení a právě hodinky jako takové nebo ten sportovní náramek fungují perfektně ve spojení s chytrým telefonem, samozřejmě v tomhletom případě od Samsungu. Pojďme se ale ještě podívat na ten design. Ty hodinky jsou poměrně lehké a také tady ve spodní části se potom nachází čidlo, které vám měří váš tep, to znamená, pokud běžíte, pokud sportujete, tak rovnou na displeji těch hodinek vidíte, jaký máte právě tep, takže je to určitě zaměřené hodně na sportovce a vlastně i ve spolupráci s různými sportovními aplikacemi, které máte třeba v Samsungu nahrané, tak můžete potom vyhodnotovat vaše údaje. Tady na horní hraně se nachází tlačítko. To tlačítko vás navrací na hlavní obrazovku, případně potom tím pouští ten displej vypínáte a nebo opět aktivujete. Takhle vypadá ta pohotovostní obrazovka, informace o datu a času, můžete si nastavit vlastní tapetu a případně se tady také zobrazují informace o baterii. Těch podob hlavní obrazovky máte několik, když se podíváme do nabídky nastavení, tak se podívejte, že tady lze právě vybrat několik typů těch hodin, například včetně zobrazení informací o počasí, také si můžete nastavit různou tapetu na pozadí a tady potom ještě upravit jas. Zkusíme ji dát teďka, vidíte, že tady máme ten venkovní režim, kdy je jas nastavený na maximální úroveň. A teď tady vypadá ten displej takhle. Je tady další možná funkce, pojďme se podívat do nabídek nastavení nebo do těch funkcí. Tady máte seznam notifikací právě ve spolupráci s připojeným telefonem. Se vám tady zobrazují. Dále tady máme krokoměr, pak tady jsou různé testy, nebo respektive spíše různé úkoly, kde právě můžete sportovat a ty hodinky vás třeba dále motivují, abyste překonávali své výsledky. Tady je právě čidlo měření srdečního tepu. Já se ještě vrátím o nabídku zpět, tady jsem totiž vynechal právě při ovládání hudby, to znamená, pokud máte v telefonu hudbu přes Bluetooth, opět můžete přepínat jednotlivé skladby, měnit hlasitost, případně přehrávání pozastavit. Pak je tady další zajímavá funkce, pokud ten telefon nemůžete doma někde najít, tak je tady možnost Find My Device. Podívejte se, že já když kliknu na vyhledávání, tak se mi tady na té S4 rovnou objeví, že ty hodinky vyhledávají zařízení, ta S4 nám tady začne hrát a je to docela nahlas, tady to teda v těch podmínkách není tak dobře slyšet a vy tím pádem můžete zjistit, kde se vám ten telefon nachází. Dále tady z té nabídky máte tady potom stopky, časováč a tady už je nabídka nastavení. Viděli jste ty první tři položky, tady pak máte informace o baterii, Bluetooth, případně restartování zařízení. Nenašli jsme tady nikde možnost přepnutí do češtiny, respektive změny lokalizace, ale to je zřejmě dáno tím, že to je ještě prototyp a nejsou tady dostupné ještě všechny ty položky právě v nabídce nastavení. Za sebe mohu říci, že z těch chytrých nebo z toho nositelného příslušenství, které tady jednotliví výrobci na Mobile World Congressu v Barceloně prezentují, tak se mi Samsung Gear Fit opravdu hodně líbí. Máme tady nejen tuhle tu tmavou variantu, ale Samsung představil ještě oranžovou verzi a několik dalších, takže si na své přijdou opravdu všichni a právě v kombinaci s tím, že si můžete nastavit libovolnou tapetu, tak to vypadá docela zajímavě i na těch hodinkách. Podívejte se, tady máme právě tu oranžovou variantu pro porovnání vedle té černé, takže vidíte, že opravdu ten design je velmi pěkný a barvu si každý může vybrat podle svého. Já naše video ještě zakončím rychlou ukázkou telefonu na pozadí. Asi jste si všimli, že tady máme Samsung Galaxy S4, nicméně je to ta nová edice Samsung Galaxy S4 Black Edition, která se právě začne prodávat také na českém trhu. Ta je vyvedena v černé barvě, jsou tam také tapety v černé barvě, což je jenom drobná softwarová úprava a nás především zajímá to, jak vypadá zadní strana, protože tady Samsung právě použil kryt, opět plastový kryt s imitací kůže, který známe třeba z Galaxy Note 3. Takže takhle jenom v rychlosti vypadá právě mírně upravená Galaxy S4.
A to je tedy ode mě všechno. Tolik tedy první pohled na chytré hodinky, sportovní fitness náramek Samsung Gear Fit, který právě je určený především pro sportovce, který si můžete spárovat s telefonem a potom využívat všechny ty jeho funkce. Na trh by se měl dostat někdy v průběhu dubna. Cenu teďka nemám přesně k dispozici, ale pokud to Samsung s cenou nějak nepřežene, tak si myslím, že tohle příslušenství má rozhodně velkou šanci na úspěch díky tomu čidlu nebo senzoru srdečního tepu, elegantnímu designu, také nízké hmotnosti, pěknému barevnému displeji, kdy máte právě ty notifikace z telefonu potom hnedka vidět na ruce. Takže rozhodně Gear Fit se mi opravdu velmi líbí a je to pro mě velmi příjemné překvapení tady z Mobile World Congressu.